tak je pravda, že někdy muži jsou schopní odosobněných sexuálních vztahů. Ty my ženy spíš odpustíme, ale vždycky nás to raní, protože to raní sebeúctu. Raní to prostě to, že je tam to srovnání. Srovnání, že jak si dovoluje muž mě srovnávat s nějakou jinou ženou nebo na ní vidět něco jiného. A vlastně nemá mě rád za to, jaká já jsem. Ale tady, když vidíte, tak to je ta základní otázka. Ta žena, když si tohleto klade, tak není vinen ten muž, i když hledat viníka je vždycky na tom špatně, ale měla by se zamyslet přesně nad touhle otázkou. Co já můžu se sebou udělat? Proč to tak je? Není chyba v tom, že neumím prodat tomu muži ty dobré vlastnosti a nemám dostatečné sebevědomí a on si je nevšímá a přijdou mu samozřejmé a u těch druhých je vidí. Takže co já můžu udělat pro to, aby ten vztah fungoval?